Já vás zdravím, milé pletařky. Dneska si ukážeme, jak se plete hladce a obratce. Je to dobrý pro lem. Je dobrý si nahodit počet očí dělitelný dvěma, aby nám to hezky vycházelo. Hladce, obratce, hladce, obratce. A jdeme na to. Takže máme nahozené oči, stáhneme to druhou jehlici dolů. Pozor, ať vám to tadyhle neuteče při sundávání té jehlice. A můžeme jet. První oko uděláme krajový. A tady už začneme teda hladce. Zepředu chytneme příziv a přendáme na jehlici. Obrace se dělá tímhle tím způsobem, že přízi dáte před jehlici a zase chytnete přízi a pustíte. Takže hladce a obrace. Hladce a obrace. Hladce, obratce, hladce, obratce. Tak, já vám ještě popojedu kousek dál, ať vám ukážu, jak ta pletenina vypadá. No a takhle ten lem vypadá, krásně pružnej. Z druhé strany stejný. Takže tohle to je hladce a obratce. Tak se mějte krásně, milé pletařky, a uvidíme se u další lekce.